předsednictvo České strany sociálně demokratické za prvé pokládá za důležité, aby se znovu zakotvilo povinné zastoupení zaměstnanců v dozorčích radách akciových společností ve výši 1/3 z členů dozorčí rady. A žádá politické grémium sociální demokracie, aby tuto otázku projednalo v koalici a iniciovalo rychlou změnu zákona. Druhé usnesení se týká podpory návrhu paní ministryně Marksové. Předsednictvo sociální demokracie podporuje návrh ministryně práce a sociálních věcí Marksové na valorizaci příspěvku na péči o 10% během roku 2016 s tím, že tento příspěvek se nezvýšil už 8 let a jeho valorizace je v naléhavém zájmu lidí se zdravotním postižením. Předsednictvo sociální demokracie podporuje zvýšení platů učitelů, policistů, hasičů a dalších zaměstnanců veřejného sektoru placených ze státního rozpočtu už od listopadu 2015 a zdravotnických pracovníků od ledna 2016. Předsednictvo sociální demokracie žádá ministry za sociální demokracii o urychlení práce na předložení návrhu zákona o neziskových organizacích ve zdravotnictví a zákona o sociálním bydlení. Předsednictvo sociální demokracie žádá poslance sociální demokracie, aby při projednávání novely loterijního zákona podpořili navýšení prostředků na sport z výnosu zdanění hazardu a rovněž, aby podpořili vyčlenění prostředků na prevenci patologického hráčství. A poslední usnesení, které dnes přijalo předsednictvo sociální demokracie podporuje přijetí zákona, který horníkům v hlubinných dolech umožní předčasný odchod do důchodu, a to jako jednorázové opatření, které přispěje k sociální stabilizaci Moravskoslezského kraje a kraje Vysočina.